Ahoj, zdraví vás Iva. Tentokrát mám pro vás dnešní speciální video, a to konkrétně tedy halloweenské video. Jak už jsem slíbila vlastně v minulém díle, tak tentokrát to bude opět halloweenský tag a tentokrát je to vlastně zaměřený halloweenský knižní tag. Co se týká vlastně tohohle tagu, tak tento tag jsem našla na stránkách Book Lovers a velmi se mi líbil a rozhodla jsem se, že ho udělám taktéž. Doufám, že se bude aspoň trošičku líbit i vám, tedy jdeme na to. Za prvé, oblíbená hororová kniha. Tak pro mě jakoby vyloženě osobně nečtu moc hororů, nicméně kdybych si měla vybrat, tak pro mě je velmi dobrá hororová knížka, tedy od Edgarda Poea, Jáma a kyvadlo a jiné povídky. A tyhle ty jeho horory a hororové povídky já strašně můžu a právě jakoby, jak moc nemám ráda povinnou četbu, tak Poe ten je prostě pro mě jednička. Druhá otázka. Nejstrašidelnější moment v knize, kterou jsem přečetla někdy. Tak pro mě nejstrašidelnější moment v knize je, když už mám strach zmenšující se prostor, tak pro mě je právě nejstrašidelnější moment z Jámy a kyvadlo, kdy se tam popisuje, že se s ním zmenšuje místnost a kyvadlo se nad ním kývá. Takže to je pro mě hodně strašidelné, protože já, když si představím, že by se mi měly vlastně zužovat zdi, měla bych být v jednom pokoji a měly by se to na mě celé sypat, tak to se mi rozhodně vůbec líbit nebude. Třetí otázka. Už jsi někdy převlékla za postavu v knize? Tak za postavu přímo v knize nikoliv, nicméně už jsem se převlékla za filmovou postavu a to konkrétně za Mrtvou nevěstu Tima Burtona. Čtvrtá otázka. Jaký kostým by si vybrala na Halloween tvoje oblíbená knižní postava? Moje oblíbená knižní postava na Halloween, no tak to nevím, protože jedna z mých oblíbených knižních postav je Hermiona Grangerová a nedokážu si představit, co ona by se zrovna oblíkla na Halloween, protože já si na tom Halloweenu, na nějakém halloweenském party nedokážu ani představit, takže to si ani netroufám si to ani odhadnout. Pátá otázka. Oblíbený žánr hororu. Tak já se přiznám, já moc oblíbené žánry hororu nemám. Já spíš, jakoby, když už tak hororové povídky, psychotrillery a podobně. Takže spíš jakoby tímhletím způsobem. Šestá otázka. Kdyby byly knihy tak levné jako bonbony, jaké knihy bys dávala kolegníkům? Tak kdyby byly levné knížky jako bonbony, tak ono záleží na věku těch koledníků. Pokud by to byly vlastně nějací jakoby kluci z prvního stupně, tak tam bych určitě volila třeba nějaké Verneovky nebo Foglarovky nebo něco prostě dobrodružného. A pokud by to byly už vlastně jakoby třeba i dospělejší děti, puberťáci 15, 16, tak tam bych možná jim doporučila v podstatě i nějakou tu severskou krimi, kterou já osobně mimochodem strašně miluju. Za sedmé, halloweenský turý list. Tak já se přiznám, vyloženě halloweenský turý list nemám. Chtěla jsem si letos přečíst Drákulu, ale opět jsem se samozřejmě k tomu nedostala. Takže žádný turý list není. Za osmé, doporučení knihy na Halloween. Já určitě bych mohla doporučit Edgarda Poea, anebo teď mě poslední dobou v podstatě láká Stephen King, takže chci vyzkoušet i Stephena Kinga, takže určitě bych doporučila případně i jeho. A nyní druhá část tagu, co se mi vybaví, když řeknu, mám tady 8 výrazů a můžeme jít na to. První tedy upíři. Když se řeknou upíři, tak mě osobně se vybaví Twilight Saga a nebo právě Dracula zrovna. Twilight Saga tam mě moc ani nebere, ale jakoby ten Dracula to mě hodně baví. A nebo právě se mi vybaví knížka, kterou jsem vlastně dávala i v doporučení, co se číst o Halloweenu, a to Eleonora ze Schwarzenbergu. To je taktéž vlastně svým způsobem otázka, jestli byla upír nebo nebyla. Za druhé, vlkodlaci. V rámci vlkodlaka, tak tam se mi vybaví profesor Lupin z Harryho Pottera a nebo opět Twilight Saga.
Za třetí, duchové. Tak když se mi řeknou duchové, tak mě osobně se vybaví Lovci duchů, ten film, a nebo když se mám vybavit pohádku, tak se mi vybaví Kaspr. Ale nějaká knížka vyloženě, kdyby byly duchové, tak ta se mi přímo nevybaví. Tedy vám ano? Pokud ano, tak mi můžete napsat dolů do komentářů. Docela by mě zajímalo, zda máte nějakou knížku, kde je hlavním tématem duch. Za čtvrté, čarodějnice. Tak to se mi samozřejmě vybaví Kladivo na čarodějnice, a nebo vlastně přímo série Grická čarodějnice. Takže tyhle bych doporučovala určitě. Za páté, Víly. V tomto případě se mi vybaví přímo rovnou pohádka tedy, a to Peter Pan. Tam byla právě Víla zvonilka a to já strašně mám ráda. Za šesté, Andělové. Tak když to tak vemu, tak Andělové, to se mi vybaví v podstatě potom série My Fair Sukuba. Páni mají rádi sukuby a tam byly jak padlí andělové, tak klasický hodně andělové. I když je to hodně erotická série. Za osmé, mimozemštění a zombie. V rámci mimozemšťanů a zombie, tak to se přiznám, to mě tady nenapadá přímo vyloženě nějaká žádná knížka, kterou bych já osobně s tímhletím přečetla. Maximálně v rámci zombie mě tak napadá jakoby Mumie. Tu jsem četla, oba dva díly. A osmá, lidé se super sílou, tak to mě určitě napadá Superman nebo Batman. Co vy osobně? Máte taktéž nějakým způsobem s těmi pojmy nějakou knížku spojenou? Klidně se můžete podělit o vaše dojmy dolů do komentářů, budu ráda. Nicméně, mimochodem, ještě jsem se chtěla zmínit, protože mě celkem zarazil jeden komentář k mému jednomu videu ohledně doporučení, že bych měla skončit na YouTubeku, tak pokud se vám moje videa nelíbí, samozřejmě na ně koukat nemusíte, nicméně pokud mi přijde rada pouze jenom, že bych měla skončit, že mi to nejde, tak tohle nepovažuji za radu. Pokud mi chce někdo jakoby doporučit, až skončím, tak by mi měl teda rozhodně tedy doporučit i, co se mu přesně nelíbí tedy. Nicméně v tomto případě já osobně mě to strašně baví tyhle ty videa natáčet a doufám, že některé z vás taktéž se baví na ty moje videa dívat. V tuhle chvíli by to pro tohleto video to bylo vše. Já vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!